očko ti doporučuje. Zažij pravou hororovou atmosféru. Přijď na exkluzivní předpremiéru hororu Annabelle 2 Zrození zla. Čeká tě party s DJem Rockstarem, koktejl bar a grilovaný specialitky. A co je hlavní? Vstup je naprosto zdarma. 8. srpna od 18 hodin v letním kině Karlín. Tak doval, protože z tohohle filmu si rozhodně naděláš do gatí. Víc info na očko.tv.